Královéhradečtí kriminalisté ukončili vyšetřování Alexandra Dostála z Náchoda. Ten je už téměř rok ve vazbě a je podezřelý, že podvedl stovky lidí. Ti mu svěřili své úspory s příslibem dostat zpět mnohem vyšší částky. Policisté nakonec zjistili, že škoda a počet podvedených je zhruba poloviční, než předpokládali. I tak to jsou ale stovky milionů korun. Takže vy ty lidi můžete vyplatit? Ano, chci. Tuto větu Dostál opakuje od svého zatčení pořád dokola. Tvrdí, že peněz na vyplacení všech, kterým dluží, má dostatek. Disponoval částkou zhruba 250 milionů dolarů pro výplatu klientů. Peníze si z části Dostál vypůjčil a podle svých slov pak několikanásobně zhodnotil. Až na konečných 5 miliard. Ke konci roku 2012 pak všem oznámil, že obchody ukončuje a peníze vyplatí do 3 měsíců. I po vyplacení by mu na účtě zůstala 1 400 milionů. A právě v tu dobu ho policisté zatkli a obvinili z obrovského podvodu. Podvedených mělo být asi 1500 a škoda, jakou jim způsobil, dosáhla astronomické výše 1,25 miliardy korun. Jenže vyšetřování pokračovalo a podvedených neustále ubývalo. Případ jsme tento týden ukončili s návrhem na podání obžaloby. Nakonec je to více jak polovina poškozených. A to i díky tomu, že sami ti, které policisté považují za okradené, se naprosto překvapivě staví na stranu Alexandra Dostála. Dokonce založili občanské sdružení na jeho podporu. Snaží se dát vlastně záruku za to, aby byl pan Dostál propuštěn z vazby a mohl v podstatě tyto lidi buď zcela nebo z části vyplatit. Každopádně Dostál je ve vazbě už déle než 11 měsíců. Policisty ke svému údajnému zahraničnímu účtu s 5 miliardami pustit nechce. A všem vzkazuje, pokud se dostanu na svobodu, vyplatím vás do poslední koruny. To všem může trvat i 10 roků, právě tolik mu za podvod hrozí. Filip Půltář, Televize Nova.